letošního v lesu Masarykovy univerzity je cirkus. A tady jsem já, Anastasia Kriušenko. A Kuba Doubek. Jsme tady, abychom zjistili, co všechno Munie pro studenty a návštěvníky tohoto plesu připravila. Já už jenom dodám, že za chvíli tady něco začne. Tak, ať nám něco neuteče. Pojď. Dámy a pánové, pohodlně se usaďte. Moderátory večera, nyní přivítejte. Právě k nám ide tuto hlavná koordinátorka plesu, člověk, který to má celé napovel, člověk, kterému můžeme děkovat za dnešní večer. Ako ho hodnotíš zatiaľ? Já si myslím, že se večer hrozně moc vyvedl, jako co soudě podle lidí, tak se hrozně baví, takže jsem hrozně ráda, že to takhle dopadlo. Lístku se prodalo 2100 něco, plus jakoby ty lidi kolem, takže plus minus 2500, když to jako zaokrouhlím hodně. Proč zrovna noční cirkus, alebo cirkus po zotmení? Protože to jakoby spojuje všechny věci, jako může to být energetické, ale zároveň tajemné a romantické, takže každý si myslím, že si v tom najde něco svýho. Dobrý den, můžu se vás zeptat? Nám se strašně líbil váš outfit, tak se vás chci zeptat, jak jste se tak rozhodla víc těch sociálních konvencí a nedat si šaty, proč? Tak asi mě zaujalo hlavně to, že byl jako dress code na události, že můžeme mať overall. Tak jsem teda chtěla nějakou změnu a tak nějak jsem to zladila, doufám aj s tou cirkusovou témou, tou zlatou čipkou, tak preto. Jaké vystoupení se ti zatím nejvíc líbilo, které tě nejvíc oslovilo? Hele, nejvíc se mně líbily ty slečny na lanech, závěsech, nebo co to bylo? Alexandra, povedz mi, čo si myslíš o tohto ročnom plese? Podarila sa ta téma podľa tvojho očakávania? Hej, podľa mňa téma sa podarila nad moje očakávania. Jediné, čo by som tomu vytkla, je to, že mohli sa viac zamerať na takúto oficiálnu časť, dať tomu trošku viac priestoru, až potom prejsť na tú party. Ale inak si myslím, že téma splnila očakávania a že je jako fakt dobré. Stojíte frontu na popcorn? Jo. A není to nezvyčejný, že si koupíte popcorn takhle na ples? Podle mě pohodě. No o ten popcorn je takovej zájem, že my to nestíháme dělat, to je furt pryč. Ale vůbec nestíháme. Nejste vy nějaký stejný? No víte, my jsme tady z cirkusového ansámblu. My máme svoje vystoupení, jo, který se jmenuje Same Face. A on ten principál, který nás našel, tak on chodil po celé republice a hledal stejný obličej. Tak se mu to podařilo. Nasťo? Slyšíš to? Ne. To je Miraj. No a co tu tady děláme? Pojď! Pojďte, všichni vaše ruce hodně! Proč máte noci? A to bylo pro dnešní večer od nás všechno. Ale já mám ještě jednu otázku. Nasťo, smím prosit? No když už je ten ples,